Čusík, já vás vítám u mého druhého videa ze hry Minecraft. Dnes si dáme survival, nebo dnes, no. Točím to hned po informačce, protože se mi to zalíbilo a prostě se mi chtělo natočit něco dalšího. Takže teďka se pustíme do survivalu, tak jo. Tak. Co asi uděláme jako první? Skočíme do vody. Ne. Nakutáme si nějaké to dřevo. To je laxi? Podle mě laguje, no. Nevím, no. Doufám, že to ve videjku nebude. Jinak potom, jak vidíte, no, prostě tady tohle, nevím, jak se to teď jmenuje, tak to je dobrá věc. To na to udělám někdy tutož. Je to prostě věc, že si natočíte video, vy to do toho vložíte a ono vám to prostě sebere prostě vám to zmenší to video, ne zmenší, ale prostě sebere ty megabajty. Třeba máte 2 no prostě velký video a ono vám to z toho udělá třeba na, já nevím, prostě vám to zmenší, takže na YouTubeko vám to půjde rychleji dávat. Moje video, když jsem ho tam dával bez té aplikace, bez té blbostě, tak se tam dávalo přes 2 hodiny, ale když jsem to zrušil a pak jsem to sestříhal s tímhle, nebo prostě jsem to tam vložil, ono to s tím videem nic neudělalo, furt stejný, všechno dlouhý stejně, akorát prostě to zrychlilo, takže když jsem ho teďka dal jako kdyby vylepšený z té blbosti, když jsem ho dal potom na to YouTubeko, tak to trvalo necelých 5 minut, takže vážně doporučuji, dělám na to tutož. No a teď se musíme pustit do hry, takže jsem viděl kdysi krávu a tam je krávo. Tam je i lavatls. Krávo. Svíčka. Šmaria. Drží se holka. Jo, a kdybych to nebyl já, protože já jsem blbej, tak do toho skočím, protože já jsem cripple a prostě rád si takhle dělám na schvály. Dobré, ale teď už bez blbostí, takže si nakutáme houby. Nevím na co. Nelíbilo se mi tady. Hej, ale furt se to laguje. Mám všechno vytentované, no, všechno vytentované. Jinak natáčím přes Fraps koupenej. Taky udělám tutož. Tam mají pigments. Big. Jsme v infošce normálně prostě, jsme rebolové, ne, tak jsme si prostě táhli mine, že jo, v pohodě, ne. Učitelka se otočí a stáhnete si prostě Minecraft. Jej. Co se načítal, ty vole? Co se furt načítá? Šmaria. Mě nenechá ani natáčet. Ten počítač. Nevím, co si uděláme jako první. Asi si udělám tohle. A ze zbytku tohle to sberu, si dám do svého kufříku. Jinak potom pište, jestli byste chtěli, abych natáčel hexit. Mám hexit, ale asi by se mi docela sekal, takže já nevím, no. No bychom to museli spolupořešit, lidé ze všech krajů a zemí. Spíš nějací 2 lidi. Ani ne. Možná ani 1 lid. No. Jsem kriplínc. Co na mě krákáš? Ty jsi vypekla strachy vajíčko.
Konce 2. Ježiš, vy to sobě. Nepařte se tady. Oh, double kill. Tak tam bychom se potom mohli ubytovat. Tady je to takový krásný. No. Hej, ty lagy mě štvou. Jinak potom někdy bych natočil video, jak používat... jak se to jmenuje? Nuker? Ne. Duker? Ne. Nuke? Ne. Nuken? Duken? Naken, daken, paken, taken, tachsten. No prostě ten, jako kdyby hack na mine, ale jako já ho nepoužívám, jste si u mě říkali, že jsem nějaký ten hackřík. Nejsem. Ne, vážně ne. Ne, jako nejsem, jo, ale někdy na nějakým blbým serveru, o který se nikdo třeba nestará, tak jo, tak si zapnu třeba fly, abych někam doletěl pro nějakou věc. Protože tam stejně, to je úplně jedno. Ale jinak nerad hackuju. Hlavně nesnáším lidi, kteří hackujou prostě furt. Ale pokud se na mě dívá nějaký hacker, tak to jo, to mi nevadí. Pokud si hacker jako v pohodě, jo, ale jinak třeba. A neříkám to jenom proto, aby se na mě přestal dívat. Ježiš, já tady miluji úplně kraviny. Musíme se pustit do hory. Jak dlouho natáčím? Jak dlouho natáčím? Jak dlouho natáčím? Nevím. Tak jo. Tak co všechno máme? Aha. Jsem ztratil tu blbost, kde jsem co si postavil. Musíme to najít. Kde to je? Vidíte, jaký jsem já creeper? Ach jo. Jej, lagy. Sleditky. Pomocte mi najít to, kde jsem byl. Takhle jsem akorát přišel o dřevo normálně. To jako vážně? Really? What the fuck? My god. Moje angličtina není moc dobrá, takže napište do komentářů typ tu. Neumíš anglicky, oh shit. Beru dom, máš v sobě železo. Cigi more, vole, vazelina. Jinak za kamerou nikdy nebudu stavět, jo. To si vážně jako netentujte, že třeba jsem si něco zapodváděl, když jsem nenatáčel. Ale vážně škoda dřeva, no, jsem prostě volno. Se vůbec kouknu, jestli jsem si zapl podvádění. Jo, tak to nejde teďka, myslím, zrušit. No, nebudu prostě podvádět, já nerad podvádím. No, vůbec ne. No, takže od tamto dřevo jsme přišli, že to je jedno. Máme dost dřeva. 20. Už se stmívá. Teď bych měl... Tu vole, už jsem si říkal zombie in the jeskyň. Ale asi půjdem někam tam blíž, protože je to lepší. Čus, kámo, jsme se dlouho neviděli. Ježiš, vy jste 2. Tak já jdu pryč. 2 na jednoho, to jako se nesluší. Mám do něj bouchnout. No co jako, co? Co jako, Zdrhá, vidíte? Srap. Tak já už radši tady pěkně položím tohle. Rychle. Šmaria. Jedu. Ty... Ještě, že jsme našli ty ovešky. Jo, dobré.
Co ještě bychom tak udělali, no, tak vystavíme tady aspoň, no, nejlepší místo u jeskyně. Tady takhle aspoň něco. A v dalším dílečku si to všechno vylepšíme. A bude z toho hezký houmeček. Si jdu udělat. Jdu si udělat lopinc. A mě hrabe. Čus? Ty zmíba. To teda jsem nečekal. Já jsem jebnutý přes hlavu, takže já nevím. Že když hoří zombie, tak začnu hořet já. On normálně podvádí ten zombie, prostě se mnou... Ty svině. Cako, co mi uděláš, přete? Ty zdechnu. Ježiš, jsem se lek. Lek jsem se. To se na mě nesluší. Došlo dřevo. Tak já bych tady to už asi ukončil, no. V dalším dílu dostavíme houmeček. No a prostě budeme takhle dál pokračovat. Potom do komentářů napište, co bych měl zlepšit. A všechno možný. Oh shit. Lag. Ještě čestku by to chtěl. Tak jo. Poslední věc, co uděláme. Čestku. Kutince, kutince, kutince. Máme 20 FPS. To není moc dobré. Myslel jsem, že to bude lepší. Shitens. Tendes. To fondejba. Pěkně nám to vyšlo. Tak. Tam naházíme, protože jsme rebelové, nebudeme to třídit jak nějaký babí. A já se s váma loučím. A čus. Džus. Počkej. Ne. Jak se to říká? Čus. Mami, nalij mi džus.